Pepino, to je taková sranda. Já skáču jako na trampolíně. Ale Tomiku, to není žádná trampolína, to je tvoje postýlka. Ty si ji rozvržeš a pak až budeš v noci spát a budeš se otáčet, tak ti bude vrzat. To kdyby viděla maminka, ta by se teda zlobila. Myslíš, Pepino, ale mě se na ní tak pěkně skáče, podívej. Já vyskočím co možná nejvíš. Já... Hop. No jo, Tomiku, ale raději to nedělej. Tak víš co, tak zítra půjdeme ven skákat, do bláta, to bude podobný. A mě se chce teď skákat tady v pokojíčku. Hop, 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 hop. No Tome, ale za chvilku přijde maminka, pojď si to radši tady srovná. A mě se nechce uklízet, já si chci hrát jenom. Tak po večeři si budeme chvilku ještě hrát, než půjdeme spinkat. A Tomiku, nevíš, co dneska mamka vůbec připravuje k večeři? Nevím, ale už mám velký hlad, kručí mě v bříšku. No, to já bych si taky něco dala. Tomiku. Pepino, já už možná slyším mamku. No, něco taky slyším. Děti, už je čas večeře. Je, co to tady vidím, trošku si to uklidte, máte tu zase trošku nepořádek. A dneska se bude večeřet, venku je tam, pěkně dala jsem vám to ven na stoleček, před domeček. Je, hurá, budeme jíst venku, já jim nejradši venku. No, a víte, co máte dobrého k večeři, co typujete? Nevím, mami, co máme? No, já taky, mami, nevím. Rajčátka se vám připravila. Hurá, rajčátka, ty já mám moc rád. Tak děti, tak tady pokličte a přijďte ven papat, ano? Tak Pepino, já už běžím, já mám velký hlad. No a kdo to bude Tome uklízet? Tak Pepino, víš co, ty to uklid a já zatím půjdu na rajčátka. No a co za to dostanu, já to tady po tobě budu jako uklízet, jo? To teda ne, já to tady uklízet po tobě nebudu, s tou uklidíš po večeři. Před spaním, já jdu taky večeřet. A to tam bude dřív. Já půjdu první. Tak děti, tady máte rajčátka a doufám, že jste si umyli před večeří ručičky. Ano, mami, to je samozřejmý. Ano, mami, taky jsem si umyl ručičky. No, to je dobře, před vidídlem si vždycky ručičky myjí. Tak se nechte snad a dobrou chuť. Mňam, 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 ty jsou dobrý, Pepino. A tady to jaký sladoučky, to je teda dobrota. Já mám rajčátka asi ze všeho úplně nejraději. No to já mám možná bramboráček radši. Ty já mám taky rád, Pepino. A ty jsme měli včera, víš? Tak dneska asi mamka dělat nebude. Tady to je taky dobrý. Mňam, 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 mňam. To je ale dneska krásný počasí. A ty ptáčkovi, jak nám k tomu zpívají? No, tyto děti už má pršet, tak si to vychutnejte. Protože zítra asi budeme večeřet už zase v kuchyni. A mami, proč zítra budeme večeřet v kuchyni? No podle předpovědi má pršet, tak jestli se jim to vyplním. A já bych chtěl večeřet venku v dešti. No, tak to by si musel si dešník v holinky a byl bys tady asi sám, že Pepina nerada jí dešti. Já teda nebudu Tomiku v té bojí dešti, to bys tady musel být opravdu sám, jak říká mamička. Tak já se zeptám taťky, jestli se mnou bude jíst venku v dešti. No, to já myslím, že ne. A víš, že zítra má být v práci dlouho, že přijde až večer. Já se stejně taťky zeptám. Tak to se ho klidně zeptej. A mami, my jsme byli dneska skoro půl dne venku se školkou. Ono jak bylo hezky, tak nás paní učitelka vytáhla na procházku. A představ si, že Teresku vybolili i nožičky. Taky pak paní učitelka musela chvilku níst. No a mě, Pepino, už taky bolely nožičky, ale já jsem to nikomu neřekl, abyste se mi nesmáli. Protože ty jsi chláp, tebe by nikdo nenes, víš? Tereska je menší než ty. Já vím, Tereska je nejmenší ve školce. No. Tak to je, děti, sice hezké a až to dopapáte, tak si umyjete ručičky, zoubky, no vlastně si umyjete celý pod sprchu a do pyžámka a půjdete spinkat. Ale ještě předtím si uklidíte v pokojičku ten binec, co tam máte, ano? Mami, ale tam nemáme žádný binec. No a co to teda je? No to jsou jenom trošku vyndaný věci ze skříněk. No tak ty trošku vyndaný věci ze skříněk ty zase srovnáte do ty skříně, ano? Pepi, ty na Tomika dohlédneš, ano? Mami, ale u mě... Slyšíš to, Pepino? Ale ty mě se neposlechneš. Dohlídnu a ty si to uklidíš. Máš mě pomáhat s uklízením. No tu teda ten tvůj bordel ti uklízet nebudu, že jo, mami? To mně je jedno,
ale než vás přijdu zkontrolovat, tak to bude uklizené. Tomiku, ale tady to jsou tvoje hračky a tvůj bordel, tak koukej si to uklízet. No, teď Pepino, uklízím, ale ty mě máš pomáhat. No, a Tomiku, a co za to, že ti tady budu uklízet ten tvůj binec? Slíbíš mi, že ho už příště neuděláš, jasný? Dobře, Pepino, já se pokusím už příště ten nepořádek nedělat. Nebo tě v tom už nechám samotnýho, budu si to uklízet sám. Pepino, už jde mamka. Pojď, ještě tady ty věci doklidíme, ať má mamka radost. No jo, tak rychle, Tomiku. Tak děti, koukám, že už to docela máte uklizené. Tak šup do postýlek a spinkat. Dobrou noc. A ráno zase stáváte do školky. Ale mami, mě se ještě nechce spinkat. Ale už je čas, Tomiku. Mami, ale mě se taky ještě nechce spát. No, ale už je tady do školky, děti. Když vám zazvoní budíček a pak když vám jdu říct děti stávat, tak říkáte, ale ještě chvilku, no, tak si zběžte lehnout a když půjdete dřív spát, tak ráno se vám bude chtít vstávat a vyskočíte z posilky jako ptáčátka. Mami, mě se ještě opravdu nechce spát, tak nám řekni prosím tě nějakou pěknou pohádku. To ne, Tomiku, já bych chtěla nějakou hádanku, mě baví hádat. Mami, řekni nám nějakou mami, hádanku. Pohádky jsou lepší. Kdo ji uhádne dřív? Já chci hádanku. Pohádku, mami. Tak děti, nehádejte se a já vám teda řeknu. Tak víte co? Tak já udělám kompromis. Já vám řeknu část pohádky, nebo o čem ta pohádka je, a vy budete hádat, jak se ta pohádka jmenuje. Souhlasíte? Ano, mami. Tak budeme mít pohádky. A já to určitě všechno budu vědět. Ne, Pepino, já to budu vědět. Já znám všechny pohádky. Ale já je znám víc, já jsem nějaký viděla víckrát, Tomiku. Tak já začnu. Ano, děti, tak pozorně poslouchejte. No, mami, já už poslouchám, tak povídej. Tak já začnu s pohádkou. Třeba tady v tom. Mí pohledný mládenec Jindřich, který se jednoho dne vydá do světa, se na své cestě dostane do strašidelného mlýna, kde žije se svým otcem mlynářem krásná Eliška. Také zde žije čert a vodník, který si na mlynářovu dceru myslí. Snaží se, se čím síly stačí, pomocí intrik a kouzel, mládence ze mlýna vypudit. Ve mlýně se ještě objevuje třetí ženich, starý bohatý kníže pán. A nastává boj mezi ženichy. Jaká pak to byla pohádka? Mami, to byla princezna ze mlýna, ta je moje oblíbená. Jo, ji mám taky rád, mami, ale nemohl jsem si vzpomenout. Tak, dáme jinou pohádku ještě. Ano. Tak dáme, to bys mohl Tomiku, ty tady to máš rád. Bylo nebylo, žil kdysi stařiček, který měl hodnou a pracovitou dceru na stěnku, jenže si vzal za ženu zlou, která je oba týrala, stejně jako její rozmazená dcera Marfuša. A protože Marfuša příliš krásy nepobrala, o to víc Maseka nenáviděla krásnou nastěnku a přemýšlela, jak se jí zbavit, až ji nakonec jedné kruté zimy do lesa vyhnala a doufala, že tam zmrzne, nebo jí vlci sežerou. Také zde byl pohledný silák Ivan, který se vydal do světa a potkal loupežníky, ježibabu, dědečka Hříbečka. Já vím, mami, to je mrazík. Já mám moc rád mrazíka. Ano, Tomiku. Já se těším, až ho zas budou dávat na Vánoce v televizi. Mami, a teď to musím zase uhádnout já, tak ty nějakou pro mě spíš. Bylo jedno milé hodné děvče bez maminky a posléze i bez tatínka, který ji nechá na pospas své druhé ženě a její dceři. Obě nemají děvče rády a mimo jiné se jí snaží všemožně zabránit v tom, aby se zúčastnila plesu, na kterém si má tamní princ konečně najít nevěstu. Osud však v dívce přeje více, nežli obě zlé ženy. Ke štěstí jí pomáhá sova Rozárka a kůň Jurášek. Já vím, mami, to jsou tři oříšky pro Popelku. Já jsem si nemohl vzpomenout, ale věděl jsem to. To jsou tři oříšky. No ale děti, já vás mám trochu uspat a ne, abyste tady se předháněli, kdo to ví a neví. Tak ještě, mami, ještě aspoň jednu.
této pohádce jediný spravedlivý loupežník pověsí řemeslo na hřebík. Také je zde zamilovaný princ Jakub, který si lásku prosté dívky Aničky musí zasloužit a dokázat, že může vládnout království i bez chamtivých a proradných rádců Lorence a Ference. Mami, mami, to je Bambitka, Bambitka. Ano. A jak se jmenuje pohádka celá správně? Mami, Bambitka. Počkej, to je tajemství Bambitky. No, správně se to jmenuje tajemství staré Bambitky. A jo, staré Bambitky, to mám taky ráda, ta Anička se mi v tom moc líbí. I ten princ Jakub. No, a poslední před spaním a pak už budete opravdu spinkat, ano? Ano, mami, půjdeme už spinkat, mě už se zavírají očička. No, tak poslední pohádka. V té je jedna chamtivá macecha, která připraví svého nevlastního syna Petra o všechno, včetně dědictví po jeho otci. Je zde také jeden chamtivý správce. Petr se na své cestě seznámí s dcerami místního knížete Angelinou a Adélkou a když už neví kudy kam, potká věrného a spravedlivého přítele čerta Janka v hodnosti vraníka, později velká. Mami, ty žerty čerty. Čerty nejsou žerty. Správně to, Miku. Tu já mám asi nejradši čertovskou. Jo, to je dobře, tak teďka už já vám zhasnu a budete spinkat, protože tak nějaký čert by si vás mohl odníst, jako jde poslušný. Mami, bojím, mě se bude zdát asi o čertech. Nebojte, nebude, jste hodný, já vám zhasnu a dobrou noc. Dobrou noc, Pepino, dobrou noc, mami. Dobrou noc, Tomíku. To bylo pěkný, Tomíku, to se mi líbilo.